Tak vážení televizní diváci a přátelé Hraj divadla, vítejte u další z mnoha sérií příběhů na téma láska a vztahy. Dneska nahlédneme do života mladé slečny Adriany. Adriana práve slaví svoje tretie narozeniny. Kreslí si a očakáva svoju babičku. Druhá scéna. Babička prichádza s perfektným dortom. Adriana sa teší. Tretia scéna. Radosť sa stupňuje, dort klesá a posledná scéna. Obidve holky sa objímajú nadšene. Tešia sa z narodenín. Mezitím se náš příběh posouvá o několik let dále. Babička vynáší pytel starým chladem ze špajzu. Adriana si to nelíbí. Ochutnává a zjišťuje, že je opravdu tvrdý. Tak s tím nakrmí kozel. Takže to bylo nahlédnutí do života Adriany a babičky při krmení koz. A nyní se podíváme na další část z Adrianinýho života. Babička hraje na piano a Adriane se probouzí metal a tancuje. Druhý snímek. Babička učí Adrianu na piano. A třetí snímek. Adriana pokročila a zrovna má minutu slávy na svém velkolepém koncertu. A babička je z toho úplně nadšená. Život Adriany a babičky se po čase rozchází, dochází k jakémusi konfliktu, který víme pouze my, tvůrci tohoto příběhu. A nyní se podíváme, jak celý příběh dopadl setkání po letech. Adriana s babičkou sa po rokoch stretávajú a vrúcne sa objímajú. Konflikt už majú za sebou. Vydávajú sa na prechádzku po starých obľúbených miestach a na prechádzke prichádzajú aj k svojím kozičkám, kde od detstva rádi chodili. Babičke tu zabehne chlieb a začína sa dusiť. Tento príbeh nemá šťastný koniec. A tak posledná scéna, ktorú môžeme vidieť, sa odohráva v kostole, kde babička odpočíva v pokoji a Adriana naposledy hrá jej obľúbenú skladbu. Koniec príbehu o Adriane a jej babičke. Tímto končí náš příběh. Příště uvidíte příběh Karlova Jitrnice. Hezký večer.